Nejsou náhodou. No prčíc. Budete prvé vnitř. No jako by se osil, jak vypadáš, ty králo. Vždycky tady budeš uklízet potom, vole. No právě, a ta byla pěkně nasraná, vole, když si dala peníze. Může být rád, že jsem to zaplatil, ale nefám. Dobrý. Dialog, no jsme v Boleslavě, já už chci domů. Ne, za 20 minut vystupujeme, budeme mít první přestup, tak uvidíme, jestli se nám Honza ztratí nebo ne. Machruju, že tady mají zásuvky. Nenabíjí vlastně nic. Nenabíjí. Nic? Tady chcípne, mluva. Proto jsem byl chytrý, ale byl jsem si telefon doma. Teď jsme přestupovali na Hradec Králové a bylo to celkem stresující, že jsme nevěděli, na jaký nás točně nedali se tam asi 5 minut na cítiště a teď jdeme tedy akorát do toho Hradce. Erik sedí tamhle před námi kousek. A nechci natáčet sám sebe. Jdeme ve vlaku. Já nevím, kámo. To je směšňák, než? A v jakém, že to jsme krají, ale... Z České, ne? Píči, ne, ne, kámo, nebo jo. Ta se zatím, jo. Plzeňské? To je na druhou stranu, vole. Se kouknu, kde jsme, viď? Králové, Hradecký kraj. Nejspíš. No, co takový, jo. Nejspíš. My zase natáčíš. Natáčíme. A musí natáčet, ne? Kámo, jsme tady, vole, no. A bydlíme tady nahoře, chápeš? Tady nahoře bydlíme a jsme tady. Takže Pardubický kraj. Asi to bude Pardubický, no, bych řekl. Okres Hradec Králové, něco. A jak jsme to jeli, vole, vůbec? Já jsem tady tak, když půjdem tudy, doprava. Jo, ale když půjdem tudy doprava, tak vyjdem k tomu kempu Rozkoš, ne, kámo? Tam přeběhneme takovou silnici a půjdeme lesem, ty vole, asi 2 kiláky, no. A jsme tam, ale to půjdem tudy, serem na to. Čau. Čau. Co je tohle za služby, ty vole? Jo. Je to bez doprovodu, jo. Jo, to jsme se prošli, teď to chce pivo, ty. Jo. Jsme na cestě na hotel a pak na cestě pivo a jídlo. Ale Eriku, tak to je tvoje dodávka, jo? No, pojď, tady tím jsem už jezdil. Pohodě. Tam. Dobrý večer. Je tu někdo? Já jsem Vojtěch. Jo, čau Honza. Já vím, a to jsem Erik, taky znám. Ještě jo. Ty si furt stěžuješ. Dobrý den. No mám. Ty v píčo, kluci, tady je vedro. Lepší vedro než zima. Ty vole, spím dole, jo? Já, nechci vás zabít, jako. No, mně je to úplně jedno. Tak rozbaluj, ne? Albokáš. Ach jo. No. To zase budou plusté, jo. To je to. Durum, já si myslím, že něco to je. Já jsem tričko. Čekaj, tak to vytáhni z toho, ne? Vem to za to, ale to vytáhni. To to dostane, veď. Co? Tričko se to hodí. Parkourer, ty vole. Asi hned vemu nosu. Jsi parkourel, ne? Já můžu si to vzít ještě. Jak má radost, ta hezký, ne? Děkuji, že jsi přišel. To je on. Tak přikouříme to lůžko, co nám to odnoží, nebo kamerem. Musíme počkat chvilku, ať něco vidím. Jedeme se rozhodnout, co budeme zítra dělat, co budeme točit, máme půjčenou dodávku, takže paráda. Tady se tam zavzpomíná, víš? Na čas. Já si nadám čepici, protože mi už vypadám jako kriminálník a takhle vypadám líp. Damčeno, jdem žrat. Tak co, těší se na Durum, Honzo? No jasný, dlouho jsem ho neměl. Jo. Já si teď vyfotím. Nic není vidět, ale tam napíšu. Tam seš vidět, kámo. Se z celého výletu fotí keba. Já bych poprosil Durum s masem. Paším. 10 hodin za 5 minut. Ale mám hlad, kámo, já jsem jenom oběd. Ty vole, já mám ještě v té tašce pizzu, kámo. Pizzu? Pája nemá to. Tak pizzu, za pizzu. No, maminčka mi udělala pizzu doma. Udělanou pizzu, já si ne, já mám udělanou pizzu. Počkej, kolik ty pizzy máš? Jak si tě jako vešla celá pizza? Maminčka mi ji nakrájela. Na to jsem si vzpomněla už teď, víš co? Já jsem poslední dobou úplně ujetý na jahodový věci, ne? Cokoliv je jahodový, to si prostě musím koupit. Fustý, jahoda prostě, no jasný, fakt všechno, co je jahodový, prostě koláče, kraviny, všechno jahodový, prostě všechno, kámo, fakt, kdybys přede mě dal jahodový guláš, tak si dám jahody. Fakt jahody jsem ujetý. Jsme byli na jídle, pak ty babi nám ještě zbyly půlka, tak se zdravíme na hotelu a teď jdem nikam shánět pivo. Takže asi tak. Čau. Kam on jde? Řekni nám něco moudrýho do kamery. Mám se fajn. A teď musíme počkat, až přijede Erik. Dobrý? To jsi kokot, ty vole. Do prdele. To mě ne, kameraman namyhnali. To je celou větou, ne? Jo, pivo jsme si koupili na večer. Tady dříč má ještě bedvezit něco. Jo. A ještě jsem si koupil tady Monster na ráno, nebo nevím, až na ní budu mít chuť prostě. Tak pojď parkourera, ne? Trošku. To až budu trošku... se ptáš, kdy bude další hit, tady je. S klipem jako vždy, neptej se mě nic. Skáču, když je hit, skáču, když je zima, jedu parkour, padej pryč. No. No. Jo. No, jo, takže 4 kiláky pěšky, pak jsme přišli sem. No, s taškama, které jsou tamhle, všude, tady okolo. Věci nevybaluju, nechávám je v tašce. No a pak jsme jeli do Náchodu, na Durum teda. Byli jsme kebab house, jsme si tam objednali všichni Durum. A já jsem si tam dal Coca-Colu ještě k tomu, protože jsem platil stravenkama, že jo. A tady na Ventíně jsme si koupili na ono pivčaňáky. No a teď máme trošku menší siestu, takže odpočíváme na zítřejší den, ať jsme trošku ready zítra. A to je asi všechno dneska a ozvem se vám až zítra ráno, ale možná budete mít ještě nějaký závěr z dnešního večera, takže zatím papa. Se parádu točím. vysílám vlastně to druhý. Food blogger. Snídaně si dám a paníčku si dám. Zdravá a vydatná výdaně ve Viktorce a jdeme jíst. Ahoj. Tamhle na to druhý. Já mám už do jedné otevření. Ternický muzeum tady mají to moc krásný. Viděl, no? Jo, a kde? V tom klipu nevím. No vidíš, jakou máš paměť. To je přesně ono. Kámo, jak se to rozteklo. Takže to jistý. Moc dobrý. Viktorčin větrník. Na plechu, skvělej. Asi bude klid. Tohle trošku proměníme, ale tohle tam dáme. Tohle ještě. Jo. To tam máš hned červený. Červený pro tebe. No, tak to bude takhle, ne? Tady to prostě vyhoď, návracej to tam. No. Proto, protože to nemusí být tolik, vracej to tam. Ať karton bude, ne? Ať to vypadá... Ten tam zvětší. A ten na tak a ten karton se tam vrátí tam. Nemaj. Tady máš. Ty vole, tady máš úplně krásně. Tak. Tak, tady to vrátí. Mňami, mňami. Ne. Já na to nechci. Tady to. Tělám neser mě, ty pacholku jeden, ty vole. Drze je na mě. Ty vole, to je hajzo. On ho vyžene jak psa, ty vole, na mráz. Tak slouží. A i jeho můžeš, nervně je furt. Já jsem všude. Teď všude. Jo, nejsou náhodou, no prčíc. Nejsou náhodou děcka ve škole. Řešíme za problém, že zatáčka má pokračovat k bráně a ty myš se snaží... Ale já tohle nestavil, tak si to stavte sami. No jo, ale tak jí polož na zem, no, hele. Že bys to měl dobře, kluku, jeden. A ty zarážky co? Tak, takhle pokračuje zatáčka, víš? Vidíš, že jsi to vyřešil. Stavíme koleje, vole, na hlavu. To je krátký, vole. Ej, vole. Ještě. Ještě kousek. Ještě kousek. No, tady to je rovný. Děláš čas na druhou stranu? Ne. Hezky, Honza zvládnul. Yes, jsme tam, jezdí to. Jezdí to hezky. Jezdí. Ale má to být obraz. Má to být obraz. Mám, to mám. Tohle mám a tohle. Jezdíme. Asi sladěnej, ty vole. Jo, vysmrkni se tady. Sladěnej celý v černým, to je pěkný. Dneska točíme v Náchodě u školy, která je za váma, tam tím směrem, a máme tu jízdu a ty záběry jsou dobrý na tom, takže teď tam něco ještě kluci dodělávají na přepravu na další dětí, abych se tam nezabil. A zase se ozvem, až budeme asi zase na jízdu někdy. Máte se na co hodně těšit, takže zatím papa. Pojďte třetí výjezd, pak dále pokračujte rovně. To víš, jo. Toho mýho, díky ty řadící páce, my vůbec jedem. Ty píčo, nesem. Už to chceš, jo? Kouka. Co máš rád ty za pivo? Ale to pivo. Aha. A to mi moc neparaníš, ne? Je. No můžeš. Jsme v Kauflandu. Jo, před Kauflandem. Čavlení, Erik šel teďka do Kauflandu koupit na nějakou chutnávku, že já ani nevím, co to je, takže jsem zvědavý celkem, snad se neotrávím. A ještě jsme si koupili nějaký chlastník, mám ve vaku, no dneska na večer, že oslavíme ten klip, že máme nějak natočený. A zase půjdeme dodávkou zpátky, takže zatím papám do.